Zdušť, tady je Doomz999. CZ a vítám vás u mého dalšího videa ze hry Europe Universal 4 za Byzantskou říši. Minule jsme dokázali vlastně si vzít naspátek provincie, které jsme si dobili, samozřejmě, od Otomanské říše nebo od Turecka. Další náš cíl je, tady zruším zlepšování s těma mamulkama, stejně si myslím, že asi... No, to nepřijmou. Nepřijmou nabídku aliance. Že spíš bych měl vyhlásit... Nebo si zlepšit ty vztahy s těma valachama a potom je jaksi vazalizovat. A tady můžu... Jo, tady ještě nemůžu nastavit důležitou provincii, protože se tady staví dok. Můžu investovat... I do toho Rhodosu přece jenom. Protože to jde všechno do Konstantinopole. Nebo ne? Jo, jde. Takže výborně. Uzrychlíme čas. Čas je důležitý, ale teď nikoliv. Co tady je? Srbský patrios je. A bosenský patrios. No nevím, no, ještě asi investovat nebudu a tady už můžu nastavit tu důležitou provincii, přece jenom budu potřebovat. Peníze mám trochu míň, takže asi snížím výdaje na armádu. Tady nemám žádnýho admirála, takže zase jmenuji. Alianc, hele, on vznikla Bosna. Proč ne? Budu potřebovat. Jinak Maďarsko na tom není nějak moc dobře. Jak to vypadá těma? S Rakouskem. S tím bych mohl mít alianci. To vypadá, že mají na mě srdeční názor. Tak si trochu zlepšíme. S těma vztahy. Tady hádám, jestli nějaká země, která má pravoslaví. Tý malý Asie, ale asi ne. Janov. Janov koukám, že už zbylo jenom tohle z Janovu. Ale bojovat proti Krymu to ne. Zatím nepotřebuju. Ty je furt si se Srbskem. Jo, on má furt s tím Rakouskem alianci. Máme bílý mír, zaplať pámbu. S Turkama. Hele, ono se to zase změní. Sofie už je důležitá. Zaplať pámbu, a jo, tady je bulharský ten, kulturu bych mohl změnit. Kolik mi to bude stát? 100 diplomatické síly, no. A nějaký 4 roky, než se to změní. A to mi nemůže jako přijmout. Do té kultury, ne, jenom řecky prostě, To je vyžím, ale Aragón je na tom taky není jako taky dobrá. Že bych potom mohl, jako dobře, že na tom není Aragón, že bych potom mohl vyhlásit Neapolu válku. Se kouknu. Vojenství, tam armády. Aragón je.
Nebo jak se jmenou? Neapol, Neapol, ne Aragony. Celkem má sedm... Tak toho teda moc nemá. A Aragonie? Tady má vůbec žádnou armádu. Tím lépe. Ten bílý mír končí kdy? Ten už skončil, takže už mi můžou vyhlásit válku. Oni by do toho šli. Takže alianci, jo, zkusíme. Počkáme, až přijde a vyhlásíme válku Turecko, ty zbylý provincie. Budu trošičku riskovat, ale to k tomu patří. A ještě čas, ať se mi trochu zhotoví ty jednotky. Sňatek, jasně, potřebuju sňatek. Tady má... zatím jenom 9 těch jednotek, no, já si myslím, že bych to měl ustát. Jo, on ještě s Krymem. No je to, je to pohubu. Že bych místo toho vyhlásil válku Srbsku. Protože teď ta provincie, ta Raska by může být moje. A to, jo, já jim vyhlásím válku. Půjdu na Sofii. A udělám z nich vazaly. No, to půjde. Ale jo. Klidně Maďarsku volný průchod. Hale, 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 hale. Tady konvertuje. To nepotřebuju, já nepotřebuju konvertovat. Ne. Uzavřel příměří. Já jsem s někým uzavřel příměří. Jo, asi s někým nějakou zemí. A Rakousko je se mnou. Vlastně oni mi by taky mohli volat ty konfristi. Pokud bych byl pro ně dostatek, pokud bych pro ně byl důležitý. 14 nacionalistů. Nebo s nimi vyjednávat, ztratím. Hezký. Prosaďte nevolnictví. A tady to až do srpna. No, srpen. Srpen není tak strašný. To je zajímavý, že tady má menší, už větší obyvatelský ten počin než já tady. A já si myslím, že se to asi změní. Ještě to zrychlíme. Tady mám Sunu v Albánii, jo. Fakt? Já nechápu proč? Jak to, že dělá větší obyvatelský bonus, dítě, já tady mám daleko větší počet mužů. Začal jsem obíhat dříve. No mi to fakt dobije. No to snad ne. No fakt mi to dobil.
možná taky tím, že tam je jiná kultura, no. Si trošičku snížím zvuk. Tady teda dobudu tu Sofii zase nazpátek. Ale nejdřív si podám tyhle. No a je to. Dobudu si nazpátek Sofii a potom půjdu na jejich hlavní město. Úplně zbytečný. Je, on tady má další jednotku. A veřejně ho pokárejte, mého dědice, za to, že má nějaký ten románek. Asi bych měl posílit stabilitu. No ale fakt. To už není ani vtipný. To má prolomený hradby a já ne, jo, jako. Kdybych zautočil, tak asi dostanu világoš. Ale po... A nevím, no, jestli si mám o to pokusit. A to zkusím. Ne. Tak zase Raska padne. A utočíme. No, zdrhaj, štěstí zdrhaj. Hej, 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 hej. Já si myslím. To trošičku zrychlíme. Ještě více. No, jinak vlastně Rašku si obsadím, s nima udělám, nebo bych chtěl mít s nima vazaly, už mám další nastavenou tu provinci jako důležitou. Ale chtěl by to změnit přece jen tu kulturu, no, Sofii. Ale jo, taky změníme. Hele! A kdybychom mohli už podpořit tu autoritu církve. Tak. Dáš mi Rasku. A budeš můj vazal a ještě mi zaplatíš nějaký ty penízky. Ty, já nevím. Vzdejte se nějakých těch klíčových území. Tak jo. Tak Raška je moje. Wow, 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 wow. Stejně budu muset nastavovat důležitost. Tak se aspoň si má lepším vztahy. Agresivní expanze plus 70, no. Pomalu utvořím zase tu linii Byzantské říše. V alianci s Rakouskem. A válce s Maďarama. Aha, tak oni do toho šli. Jak Maďaři, tak i Turci na Maďary. To nezávidím Maďarům. Ale teď by to byla docela vhodná doba zaútočit na ty Turky. No jo, ale co... Já si myslím, že jo, jdeme do toho. Risk je zisk.
Dobiju Monastiris. Tak a Turcí, nezraďte mi, hlavně mi nezraďte. Teď půjde o všechno. Hlavně ty tam neskočte. Prosím vás. Zatím to vypadá dobře, nechci to zařeknout. Mám někdy zablokovaný přístav, jo, tady jo. Mě ho klidně zablokujte. No tak. Rychle otočím kolo. Jo, můj přírostek diplomatický, teda ten administrativní, není nic moc. Misionářskou sílu, a to by se docela hodilo, zase bych neměl na platy. Potom těm, no, dávat. Mužům, jako vojákům. Ale já ho vemu. Lepší než nic. Tisíc! 1111 měsíců, to je docela dost. Jenom hádám. S tím nemáme srdečné vztahy, ale už jenom upřímný. Můžu vám nabídnout půjčku, ne nějakou? Nabídka půjčky. Ale že by do toho šel. On jde mi asi napadnout. Ne, jde mi oblíhat, no. Tak doufám, že budu oblíhat déle než on. Přece jenom tady mám ty pravoslavný. Cílem znovu je vlastně dobít Monastiris a Epirus. Na? Že bys jíš se mnou, že bys... Jo. To by bylo dobrý. Jo, protože on tady konvertuje a... Je, ono tady je Suna, a jsem to nestih. Jsem to nestih, už jsou Turkové z nich. Místo pravoslavný. To bude muset napravit. Tady mám 5%, no, chtěl by to víc, chtěl by tak 15-20% mít. To autoritu toho patriarchy. Jo? Podpoříme, teď klidně podpoříme. Jak to, že tady má? Co jo, to je hajzlík. I on tady má ještě, on je válečně vyčerpaný. Srbové. To vypadá ve světě. No, moskevské vévodství se docela dost zvětšilo. Polsko taky, Brandenbursko. Čechy přišli o Slezsko. Přišli nějak trochu dřív, ne? Tak už byste to měli vyhrát, ne? Pane bože. Tady to vypadá už taky dobře. Ty jsou ještě oslabený, to je. To tam. Mám novou provincii.
Já myslím, že se zničí automaticky. Jo, už to zničili, výborně. Takže jdem dobít asi Srbsko. A mohl bych nějakou populaci už překonvertovat? Ne, nemůžu. Zatím ne. No a vyčerpání už mi lze taky docela dost nahoru. Já nevím, jestli tady to by se mohlo připojit k mý říši. Ale asi ne. Tady se mi za chvilku změní kultura v těch provinciích, v těch územích, tak by to už by potom mohlo být sakra dobrý. No ty Srbové už mají hodně velký zadlužení. To je takový můj umělý loutkový stát, bez mě asi by to dlouho neexistovalo. Se rozpad. Teď vlastně budu potřebovat procent, už chtějí mír. Tak tohle budu chtít. A možná i tohle. Si zrychlím ještě. Dokonce je vydělávám. Výborně, jsi změnila už kultura. To jsem přesně čekal. Ale to se mi ještě hodí taky. Já to přijmu. Proti Benátkám, že si tady... zabavím ten... Kypr. Teda Kypr. Krétu. Je to na K taky, no, ale... Ne, nechci zvyšovat tlak. Zatím ne. Nepotřebuju revolutu. Ty, já mám fakt problémy s tím obléháním. O co jde vůbec? Trestná válka. No, musím říct, na té straně si přidalo hodně. Zemí. A Srb, oni vyhlásili tu mír. Chci být Epirus. To bude na dlouho. Jo. Ne, tak nevzali mír. Jenom tady někdo vzal mír. Custom byli. Kvůli sprostý verbeži si ženou do války, tyjo. No. Švýcarsko vypadá opravdu hezky, no. Tak co už byste to vzali? Nechtěj ještě. Stále nechtěj, nechtěj. To je hezký. Proti Srbsku, jasně. To mi bylo jasný. Proč každý jde do toho Srbska? Co se mi může stát zrovna teď? Jinak nic se neděje, samozřejmě, myslím si. Jo, už jsme změnili Burgas kulturu. Hezky řecký. Zvýšil se mi trochu penízky. Teda, ale že mi to tak dlouho trvá? Jak to, že jemu to trvá méně času než mě?
To není fér. A já to udělám asi úplně jinak. Tady tu armádu pošlu na na ty Maďary. A tady si asi vyrobím nějaký ty žoldnéři a budou dobývat Epirus. Už na to nemám sílu. Epirus. Teď už mám mínus, sice, ale nevadí. Co bych vlastně od nich mohl dostat? Tady bych... Jo, jasně. Mohl bych dát Valašku území kousek. Ty si furt nedají pokoj. Nemůžu... Už budu mít děla, už mám děla sláva. Ale ty asi stejně nebudu moc nikde vyrábět, ne? Můžu. Tak buď ztratím stabilitu, když mám stížnosti na šafáře. No ztratím samozřejmě stabilitu. Ale tady postavím si hmoždíře. Asi bych si měl snížit, jo. Redukci válečného vyčerpání. Hustý, on mi... Je, on mi dal tu kretu. To je hezké. Zase jak slepej k houslím, úplně náhodně. No a ztratil jsem spojence. Mám strach, aby mi nenapadl tu armádu tady v Sofii. První děla. Okay, hned tam pošlem. No, už jsem v mínusu docela dost velkým. Ale ne tak jako Turkové. Asi dobiju tu... Tady musím ochránit to Srbsko, to se nedá nic dělat. Tady můžu jako náboženské jednoty, no tak proč ne? Nezlepšete svou prestiž. A se mi tam skočila hned. On si fakt nedá pokoj. Já jdu tu... Půjdu sem. Budu mít i nějaký plus, když mám tu artilérii. Jo, musím mít 4 artilérie, no tak vyrobím ještě čtvrtou. Já to vlastně můžu vylepšit na ten velký hmoždíř. Nebo ne, nebo se to automaticky už vylepšilo. Když jsem zkoumal tu technologii. Jo. Epirus spadne. Je, on je zase tady. Tak co to cí? A? Už to dáte, jo? Já nevím, no, jestli dobít ještě tuhle provincii. Výborně.
Ale asi na ní půjdu. Že by zaútočil. No, vidíte sem. Asi jdu na Srbsko. Rychle ho dobiju, než tam bude nějaká posádka. Takže už se mi podařilo dobít všechny ostrovy tady. Za svou zradu zaplatí, 100%. Ale jo, dělá to svý, teď, když mám to dělostřelectvo. Zaútočíme. Likviduju ho hezky. No, už máme docela dobrý vztahy s tím Srbskem, takže brzy asi anektuju. Já se zbláznili, koukám. Maďaři to všechno posílají na mě hned. Tak ho budu bránit, no. Teď to snad dobijou. Tak co, chtěli byste mír? Chtěli by mír. Ale... Jo, dokonce to daj a zaplatíte nějaký peníze. A je to. Tady můžu poslat sem zase. Bych měl tu provinci ty Silistria. Jo, tady mám sami, mám rebely, s tím taky musím se vypořádat. Ne. Co nějakou za... Jo, ještě to není na 2%, abych to mohl snížit. Válečné vyčerpání. Vítězství. Tak jo. Tak co byste řekli? A budete platit. Ve světě mi budou mít rádi, že bojuju, no? Že bojuju hezky proti Turkům. Tady musím ani nastavovat důležitost. Tak to je hezké. Tu jednotku rozpustím, zbytečná. Stejně se v mínusu, i když jsem ji rozpustil. To dělej ta artilérie, no, přece tam ta je drahá. A zvětším svou stabilitu. Jo, tady už se mi ta... Zvětším svou stabilitu. Jo, a tu ideu. Tu furt jsem o ní kecám a zatím skutek utek. Já nevím, no, jestli náhodou bych to nemohl dát do té obchodní ideje. Bych měl toho diplomata, teď zatím mám té diplomatické síly docela dost. A já to asi do ní dám. Větším svůj diplomat, tu sílu obchodní a jsem v plusu. Tady se mi furt, jo, dělá lepší vztahy. No a já budu moct za chvilku asi napadnout Itálii.
Přece jenom tohle hlavní město, toho se jen tak nezbavím. To tam bude furt a to bych zase musel sem na tu malou Ázii a to bych zase se potom bitkoval. A nebo do Tunisu. Ty jsou aliancí s Granada a Maroko. To zase nemůžou mít tak velkou armádu, ne? Když se kouknem. Maroko. Má jich 11, no. To asi ani tak strašný není. Kdybych zaútočil, dobil si Tunis. Když ono to asi je hodně daleko. Ode mě. A než to skonvertuju, tu víru. A ah, tady jenom 62. Šup. Jdeme konvertovat. Mám dokonce misi, že budu jednotný náboženství, tak musím konvertovat. Obchodní trh postavím asi v Sofii a Tarnovo. Všechno tady do Konstantinopole. No. Vlastně můj plán asi bude, až si nějak trošičku postavím na nohy, nebo už jsem se postavil, ale teď na ty nohy, ale asi zaútočím, buď chci na Tunis, a potom jak si zaútočit sem, anebo nejdřív sem a potom až na Tunis. Ale budu určitě chtít tady tu nožičku. Budu chtít obsadit si Neapol. To už asi není žádný území, který bych měl mít. Není. Takže jak si už jsem se... Efektivita výroby nebo obchodu? Dáme výroby. Trošičku stabilizoval, no a teď už bych mohl zaútočit, no. Jenže a to já si půjdu přes nějaké území, než normálně se tam dopravit lodí. Protože se bojím, že by mi ji mohli potopit, nebo mám tam jenom 4 lodi, to bych to tady připravoval stovky dnů. Takhle to bude jednodušší. Když asi půjdu přes hodně zemí. Valaši jdou proti mně, si děláte srandu. To asi taky budu muset vyřídit. Divný. Každopádně já vám chci poděkovat, že jste zhlédli toto mé video, no a u příštího asi uvidíme, jak se budu cpát do Itálie. Tak jo, díky za zhlédnutí a zase u příštího dílu zdař.